Ahoj, Ahoj, počujeme sa? počujeme sa. Super, super. Ešte napíšte nám chalani do chatu, či nás počujete. Ja počujem dobre. Jak sa máš, Miro? Jaký si mal deň? Dobre, super. Vrátili sme sa z biežek pred chvíľkou. Akorát som sa stihol najíst, osprchovať. A idem na to. Super. Odkiaľ ty si? Z Jižní Moravy. Kousek od Vyškova. Aha, jasne. To je vlastne z Brna smer Ostrava, hej? Olomouc z Ostrava. Přesne tak. Teď bydlím kousek od Nesovic. Mám to do Skalice takových 40 minút. Pekne, pekne, pekne. Chvíľku ešte počkáme, nech nám tu ponaskakujú nejakí ľudia. Tak to preto ty navštevuješ rieku Moravu tak často. Přesne tak. To mám nejblíž. Hej, tak k tomu sa dostaneme dneska tiež. Dobre. Dobre, nič. Poďme na to trošku tak pomaličky. Čo ty na to? Tak jo. Takže mojim dnešným hosťom je človek, o ktorom sa dá povedať, že to je hlava československého neštýmu. A jeho tímoví kolegovia sú mená ako Steve Briggs, Alan Blair či Oli Davis. A v jednej časti Eurobanksu ste ho mohli takisto zahliadnúť po boku Elena či Oliho. Dámy a páni, privítajte v mojom dnešnom podcaste Míru Leciana. Míra, čau. Ahoj, zdravím všechny. Míro, ja ti to poviem na rovinu. Ty si podľa mňa došiel na tú kapravskú scénu jak blesk z jasného neba, aspoň teda pre mňa. Mm. Lebo ja som ťa pred tým, jak si začal v neštýme figurovať, tak ja som ťa absolútne nepoznal, ani som nevedel. Skús trošku aj mne, ale aj našim divákom tak sa vrátiť do minulosti a odprezentovať alebo povedať, že kde si vyrastal s rybarinou, kedy, ako, či si nejaké možno rybárske rodiny, alebo kto ťa k tomu viedol. Tak je mi 25. Chytám asi od 6-7 let a přišel jsem k tomu vlastně úplně sám. Nikdo od nás z rodiny ryby nechytá, já jsem si to víceméně vydupal. A doteď si pamatuju jak, nebo když jsem začal, bylo to v Chorvatsku na dovolené. Můj taťka hrál profesionálně fotbal a jezdíval i z Chorvatska každý víkend na zápasy. A mě prostě lákalo to chytání rybiček do síťky, na cokoliv. Vůbec se mi nedařilo a jednou právě tak odjel do Česka, vrátil se v pondělí a dovezl mi dvě pytlačky a prostě nikdo jsme nevěděli, co s tím, tak jsme tam zkoušeli v moři chytat na pečivo, což vůbec nefungovalo, až potom jsem tam u místních viděl, jak používají šneky a mušle, tak se mi začalo dařit. Doteď si pamatuju první rybu, jak jsem to tam poslal pod molo a vyjel jeden hlaváč a sežral to, vůbec jsem nevěděl, co s ním mám dělat, nebyli jsme schopni mu vyndat háček. A tak nějak to začalo, potom jsme začali jezdit právě s taťkou, toho jsem k tomu přivedl k jeho spolupracovníkovi na zahradu na rybník, kde měl nějaký karásky, kapříky a v 8 už jsem si udělal povolenku. Začal jsem normálně jezdit na svazovky s taťkou, který si udělal taky a taky tomu propadl a chytá doteď. Takže jste tomu propadli spolu? Přesně tak. No dobré, a začal si jak? Začal si prostě hned si išel, si se snažil lovit kapre, alebo jo, si najprv... Přesně tak. Začal jsem tou klasickou kaprařinou na obyčejných malých svazovkách v okolí Vyškova. Tam těch vod není moc, nebylo úplně moc na výběr a klasický krmítko, dva háčky, chytalo se na cuk, kukuřičku nebo na rohlíkový bojlíz, nebo jsme si pařili rohlíky, lisovali a takový věci. No. Ale fakt jsem začal jsem prostě s krmítkem, se šrotem. Jasné, jasné, presne tak, super. A teraz je to, alebo teda však vnímame to všetci, to boilies je teraz taký fenomén a v minulosti, alebo aj teraz si preferoval nejakú inú rybolovnú techniku? Ja neviem, či si ideš zavláčiť, alebo možno na sumce. To jsem chodil, ale jenom okrajově, sezóně, to spíš, když jsem měl nějakého kamaráda, který to dělal nějak líp, tak mě vzal sebou, ale já jsem se vždycky zajímal spíš o ty kapry, nebo klasiku plavanou prostě.
občas zóně vláčka podle toho, kdy na jakým revíru byly, jaký možnosti, když tam ti dravci byli, nebyli. A to je všechno, ale vždycky to byla hlavně kapreřina. Jasné. Pamätáš, ty si spomenul kukuričku cuk, však to je teda legendárne, jasná vec, v milióna príchutiach. A pamätáš si, Miro, na svoj prvý kontakt s Boilisom? Pamätám si. Pamätám si, pamatuju si to hodně dobře. Mám tam pár vtipných historiek. My jsme s tím začali s taťkou potom, co jsme právě jeli na rybářskou výstavu do Brna. A tak první, co bylo, tak jsme si koupili kobru a vykobrovali jsme celý balení popek, aby jsme si předkrmili. A přišlo nám divný, že to vůbec nelítá, až potom jsme jednu hodili ke břehu a viděli jsme, že zůstala na hladině. A pamatuju si, že první, co jsme nakoupili, tak byl Tandem Bites. Frankfurtská klobása, nebo nějaká taková pikantní klobása, to bylo první, co jsme začali zkoušet. No. Takže tak. A potom vlastně, jaké značky si ještě zkoušel? Například vzpomeně něco, či si, já nevím, mal taky ty klasické, možno Richworthy, alebo něco také? Ne, to úplně ne. To já jsem začal víceméně až po tady tomhle všechno, po tomto fenoménu. Mm-hmm. My jsme potom už kupovali komponenty od Václavíka a dělali jsme si bojili z doma. Mm-hmm, jasné, čiže ty si, dá sa povedať, že ty si tej Boilisare niekedy asi prepadol, myslím tak, že kedy sa to zlomilo, že toto je ten smer, Boilis, väčšinou to selektuje teda možno tie väčšie ryby, týmto by som sa chcel uberať. Kedy to sa zlomilo? Jo, tak to mi mohlo byť takových 12, takže nejaký rok 2007. Mm-hmm. Třeba, no. 11. 12. rok, co jsme si začali dělat úplně obyčejný bojlí ze Skopexu od Václavíka. Pamatuju si, jak jsme to kupovávali po kilovkách. Všelili jsme to doma na prkínku kuličky, vařili jsme si to, předkrmovali a normálně jsme na to chytali. A je pravda, že to prostě mělo vliv na velikost úlovku. Kor na těch obyčejných svazovkách, kde je většina ryb násadové velikosti 45 až 40, 50 cm a potom najednou začneš chytat ryby 65 až 75, kterých je tam málo, tak nás to samozřejmě okouzlilo. Ano, ano. A dobré, ja teraz dám chvíľku takú pauzičku organizačne pre divákov, ktorí sa už prihlásili. A dole na Instagrame, tuto na tomto liveku je taký maličký otáznik a môžete tam Mírovi pokladať otázky a na konci si ich potom spoločne prejdeme. A dobre, tak taký ten profil, teda začiatok, aký taký máme. A vedel by si možno spomenúť nejaké také lokality, kde si sa pohyboval aj v tých rokoch minulých a možno, že aj teraz? Tak nejdôležitejší bylo práve to okolí Vyškova, zatopený lom v Lúči nebo Kačák přímo ve Vyškově, 16-hektarový rybník, největší tam v okrese a potom už to byla ta řeka Morava práve. Protože mám babičku z Hodonína přímo u řeky, jezdili jsme tam na prázdniny a já jsem tam chodíval chytat na Starou Moravu, to je taková menší odbočka, takový rameno vedoucí právě přes město a přes zahrádkářskou kolonii. Takže tam jsem začínal chytat sám o prázdninách a tam jsem se toho víceméně naučil nejvíc. Tam jsem měl dlouhou dobu i osobák, kapříka 68 cm. kterýho jsme teda úspěšně sežrali. Taková to doba byla prostě. Hej. A tak, no. No dobré, a mal si aj nejaké možno v minulosti v zahraničné výpravy? Ne, vůbec. Do zahraničí jsem se dostal až s firmou. OK. A dobre, ja tu mám ešte poznačené, ja som si to trošku lustroval samozrejme na YouTube videa, tak rieka Morava, to som videl, že teda odtiaľ máte pár videí a videl som, že teraz si sa dosť dal aj na Orlík. No je to pravda, láká mne to. Je to obrovská vodní plocha, strašne ťažká tím, jak je to údolní nádrž, takže nevím, jestli se zdíval, jak vypadá Orlík, ale tam se stíkají dvě řeky. A od toho soutoku Pohráz je to ještě 32 km vodní plochy, 32 km dlouhá zatopená údolní nádrž, takže ty ryby můžou být kdekoliv, je tam spousta zátok, jsou dva různé přítoky, dá se tam hodně dlouho nic nechytit, nebo taky krásně zachytat, takže mě to strašně láká tady ta velká voda. A jak se ti na Orlíku darí?
Tak začal, byl jsem tam poprvé minulý rok s klukama z Chyť a Pusť, to se nám moc nedařilo, my jsme tam chytli zrovna vysazování kaprů, takže my jsme se nezastavili, my jsme tam pochytali možná stovky násaďáků, prostě bylo to špatný, ale byli jsme tam hlavně kvůli natáčení, takže jsme ani nepřemýšleli o nějakém stěhování nebo tak, bylo to jenom na 3 dny. A potom jsem začal se přidávat na výpravy k Peťovi Toušovi, k mému dobrému kamarádovi, to určitě taky všichni znají z YouTube, z Orlíku. A byl jsem za ním na první výpravě v máji, to už se mi zadařilo líp, chytil jsem 2 ryby přes 10 kilo, já jsem tam vždycky jeden den jsem si tam dovezl věci, jezdil jsem tam na pracovně a vracel jsem se jenom na noc, tam je přes léto non-stop, takže je to možný. A tak první noc to bylo bez úspěchu, předkrmil jsem si a druhou noc už jsem udělal 2 ryby přes 10 kilo, takže super, byl jsem spokojený. A teď na podzim jsem za ním byl po druhé, v listopadu, v novembri, a byla tam strašná kosa. Bylo to hodně náročný, ale Peťa našel dobré místo, takový krásný rozšíření právě toho jednoho přítoku. A chytil jsem tam 1 rybu 15-kilovou, takže jsem byl spokojený za víkendovou akci zase. Jasné, takže jasné. Super. Ja tu mám ešte poznačené takú jednu podotázku k tým lokalitám. Máš, Miro, nejakú lokalitu vysnenú, takú, že čo by si chcel navštíviť? Alebo si tam už bol a už sa ti tento sen splnil? Vždycky som si chtěl zachytať v Anglii. To sa mi splnilo. A určite mám teda ešte nejaké lokality u nás, to samozrejme nebudu prozrazovať, ale... Chtěl bych se podívat i na Velký jezera do Francie. Třeba na Madine. Na Madine. Madine tě láká, hej? Jo, to se mi líbí. No. To mě láká. Ale nechávám tomu čas. Ještě máme čas. Presne tak. To všechno přijde postupně. Určitě, určitě, ano. A dobré, rok 2002 byl taky, jak to povedat, no prostě zvláštní. Tou koronou a tými všetkými opatreniami a podobné. A jak by si ty zhodnotil svoju sezonu 2020? To jo, právě díky tomu covidu a všemu kolem se mi moc nedařilo ani ty výpravy plánovat, bylo to takový hodně nárazový. Teď zpětně, když se na to dívám, tak mi přijde, že ten rok strašně rychle utekl. Takže to bylo hodně rychlý, ale rozhodně se nám zadařilo, co je vidět i ve videích, na co jsme šáhli, to se nám nějakým způsobem povedlo. Takže to určitě hodnotím úspěšně. Mm-hmm. Ale jediný, co tak jsem se nedostal k nějakým svým cílům, víceméně jsme se hodně soustředili na ty týmové výpravy, snažili jsme se splnit tady v tomhle ohledu co nejvíc a užili jsme si to samozřejmě, třeba takový to Vačov, nebo to Polsko Jungle Lake, to byl neskutečný. Ale nějaký svoje osobní cíle jsem trochu zanedbal, no tak letos to musím dohnat. A vlastne z minulého roku som tam videl, jak si spomínal Tovačov na YouTube, bol potom tá staroreka a z Orlíku boli samozrejme nejaké také živé vstupy alebo niečo podobné. Bolo niečo minulý rok aj také, čo si nenatáčal? Možno čo by stálo za zmienku? Jo, mám tam pár ryb z Labe, co som nikde nezveřejnil. Mhm. No a to je víceméně všechno asi. Pár ryb ze Slovenska, z Černé vody. A z gulášky a tak. Ale to je vidět třeba ve videích u Dušana Schneidera. Tam se k ním, já si k němu občas přidám na nějakou výpravičku, když cestuju po Slovensku. Mm-hmm. To bylo možné jenom v létě. Ale ještě třeba se nám povedlo natočit na jaře video na Moravě, kde jsme s Radimem krásně zachytali. To je vlastně naše poslední video, co jsme vydali, nebo předposlední. A tak, no, takže většina úspěchů je vidět. Hej, takže většinou točíte. A normálně guláška Černá voda? Akože takto, že si vybehol na Slovensko? Jo, já mám slovenskou povolenku, jako obchodák jezdím po Slovensku a normálně tam přespávám u vody a chytávám. On je to samozřejmě trochu těžký, když já úplně nemám tu možnost předkrmení nebo setrvání na jednom místě delší dobu, protože se prostě musím přesunovat, takže většinou se mi vyplatí se za někým přidat, ale už to mám těch kamarádů hodně, takže to není problém. Mm-hmm. A
a normálně se tomu věnuju mnohem lepší než v Čechách, protože vy tu non-stopku máte, takže tam je to s čistou hlavou u vás. Áno, áno. Ja som tu mal pred tebou aj Petra Novotného, aj Michala Kučeru, my sa bavili trošku o tej non-stopke a oni mali skôr tomu taký skeptický názor. Aký je tvoj názor na non-stopku v Českej republike? Jako jestli si myslím, že sa toho dočkáme? No, na Orlíku napríklad, na niektorých miestach máte non-stopku, tuším od tohto roku alebo od minulého, ak sa nemýlim, neviem. Je. A Petr hovoril niečo také, že buď teda akože celoplošne tú non-stopku dať, alebo vôbec. Lebo proste tie lokálne non-stopky tie vody zabíjajú, že proste tí ľudia... Je to tak. Tak. A to je nejhorší, že ten svaz mi príde, že on to tak skúší, nebo že každá tá organizácia má nejakú takovú skúšenosť, že skúsili dať non-stopku na jeden svůj revír, jenomže se ti tam potom sjede, nebo díky tomuhle se ti tam sjede polovina republiky a prostě zbyde tam pasek a po nich. Takže potom už k tomu mají navždycky negativní postoj. Takže jak říkáš, buď plošně, anebo vůbec. No. Jiná cesta asi není. Ale potom je ještě důležitý si pamatovat, že v Česku máme dva svazy, Moravský rybářský svaz, který je jen na Jižní Moravě, a Český rybářský svaz. A tyto dvě organizace nebo tyto dva svazy jsou neporovnatelné v tom, že v Českém rybářském svazu se o něco snaží, ale v tom Moravském je to ještě hodně daleko za nima. Takže jestli se někde dočkáme, tak to bude spíš ten Český rybářský svaz, ale na Moravě tomu vůbec nevěřím. Takže vlastně Orlík spadá pod Český? Ano. A tam má... se to potom dělí ještě na kraje a záleží, do jakého kraje to spadá a co je tam za lidi. Určitě slyšel jméno Dušan Hübner. Mm-hmm. To je právě jeden z těch pokrokových lidí, správných na svém místě, který za to kope, ale jsou krajské organizace, kde se o tom prostě nedá zatím vůbec mluvit. Ano, ano, to je asi také něco, jak u nás je Peťo Božík. Dobre, ty si zaznamenal takéto niečo na Orlíku, že teda, ja neviem, keď si tam bol, tak si videl, že možno, že tam je väčšia fluktuácia rybárov, alebo je väčší rybársky tlak na to, že keďže je to non-stop? No ja som tam byl na začiatku na té první výpravě v týdnu, takže som to nezaznamenal nijak a potom už som tam byl na jeseni, kdy už non-stopka nebyla, takže zase se mi to vyhlo. Ale je pravda, že ten Orlík v létě vypadá hrozně. Co vím, co znám, ale není to jenom rybářským tlakem, je to i tím, že je tam povolený volný pohyb lodí, jezdí se tam na dovolený, je tam spousta chatových oblastí, pláží, přístavů, takže ti tam jezdí vodní skútry, plachetnice a je to tam divočina, proto mě to v létě vlastně vůbec neláká. Hej, jasné, rozumím. Ešte ma trošku tak napadlo teraz tým, že si vlastne z Výškova, čo je vlastne dosť kúsok od Brna, smerom dole, Babičku máš v Odonine, si hovoril, a Pálava. A čo Pálava? Nerozmýšľal si nad tým, alebo bol si tam? Byl som tam. Byl som tam, na Pálavu som jezdil, teď už som to trochu omezil, vlastne loni som byl naposledy, v roce 2020 som vôbec nebyl, naposledy podzim 2019. A pochytal jsem pár krásných ryb, jezdil jsem hlavně na D7, na tu nejmenší nádrž. Ta D5 mě zatím moc neláká a hlavně, nevím, moc se mi tam nechce, hlavně z důvodu těch rostoucích omezení, co tam jsou. Je tam víc a víc zákazů bivakování, je tam spousta černých staveb, nelegálně ohraničených pozemků. Prostě když to člověk sleduje, tak se mu tam vůbec... nebo mě osobně se tam vůbec nechce tady mezi tímhle hledat nějaký volně přístupný místa a tam se o něco pokoušet. No, je to tam, tam si to žije takovým vlastním životem, bych řekl. Ale teďka jsem se na to začal soustředit trošku, chtěl bych tam jet tento rok na ryby, chtěl bych to zkusit i přes to všechno. A právě začali jsme tam jezdit uklízet s klukama z týmu, protože na Facebooku, nevím, jestli si všiml, je skupina lidí, dobrovolníci Pálavy, kteří tam právě pořádají tady ty uklidové dobrovolnické akce, tak jsme se k ním teď přidali. Mimochodem, další akce měla být dneska, kdyby nenasněžilo, tak jsme tam jeli i dnes, ale přes to množství sněhu bychom tam nic neviděli, takže se to odložilo. No a tak chtěl jsem si to proklepnout, ten terén, podívat se tam, porozhlídnout, pokecat s místníma a trochu jsem nahlídl do té problematiky. Tam je samozřejmě
chápu, proč tam jsou zákazy v těch katastrech, těch obcí okolních, protože je tam neskutečný bordel po rybáři. Mm-hmm. Tam se dějou věci to. Tak jak se my rybáři furt snažíme to schazovat na někoho jiného nebo svádět a tvářit se jako, že my nic, tak to prostě není pravda. Kdo se na takovou tu akci přidá, tak to vidí. Tam na jeseň po Star Stuhel tam byla brigáda a stejně přesně v tomhle úseku jsme pozbírali jeden velký vysoký kontejner bordelu po pár měsících do konce sezóny a bylo to vidět, jak je to prostě kolem rybářských fleků a poschovávaný strašně moc bordelu. Ne? Bylo to hodně smutný, takže já ty obce chápu. Na druhou stranu je škoda, že tady ty úklidy není schopný zorganizovat rybářský svaz a tím pádem nás nechci říct svou nečinností, ale prostě tady tímto nás o ty možnosti chytání tam připravuje. Ale je to součást hry, no. Ano, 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 ano. Ono se to, určitě se to mění a k lepšímu, podle mě. I ten přístup k přírodě, k ochraně přírody. Já to vidím hlavně díky tomu, že jezdím na Moravu, jezdím na neregulovaný úsek, kde prostě při povodních se zvedne hladina, vylije se to ze břehu, takže tam právě je nejlíp na těch náplavách vidět, kolik odpadu v té řece plave, kolik se tam toho zachytává. Musím říct, že za těch skoro 10 let, co tam jezdím, tak je vidět, že je toho míň a míň. Že ty lidi jsou mnohem ukáznější tady v tomhle. Mm-hmm. Bylo to horší. Ano, spomínal si, že teda plánuješ sa možno na tú pálavu vrátiť a chtěl bych, pozerať. Ale to je další věc. Když už tam je, tak určitě zavážet. A to je právě to, že tady se zase vracíme k té nonstopce, kdy představ si, že zavážíš 2 pruty na 0,5 kilometru, o půlnoci je stahuješ a ve 4 ráno je zase zavážíš zpátky prostě a vydrž tam takto týden, dodržuj všechny pravidla a tak. No. To som sa aj chcel spýtať, že, lebo viem samozrejme, že na palavu chodí veľa ľudí aj chytať z lode alebo z člnu, že teda či plánuješ z brehu, alebo možno, že vyskúsať aj lovu z člnu. Chtěl bych za břehu. Chtěl bych za břehu. Mm-hmm, jasné, jasné. A spomenul si Stars to Hell, to samozrejme spadá do pretekov. Ty si, Míra, pretekársky typ, alebo skôr ne? Nejsem. Ne? Nejsem, ne. A úplně nemám tolik toho času, nebo nechci to trávit na závodech. Byl jsem jednou jedinkrát na velkých závodech a to bylo IBCC v roce 2017, myslím, nebo 2018 na jaře. A jako zkušenost to byla skvělá, měli jsme štěstí na los, byli jsme na Foniodu, takže jsme se víceméně nezastavili. Sice jsme skončili nějak průměrně na kolem 40. místa, ale měli jsme 10. nejtěžší rybu, měli jsme několik ryb přes 15 kilo, takže to byla super zkušenost, užil jsem si to, ale prostě je to spousta času, co sadíš na ten závod, spousta peněz, vybavení, techniky, všeho, a potom o tom rozhoduje los, o tom, jak si zachytáš a přesně tak to na tom balatonu bylo. Mám známí, kteří tam jeli na týden a seděli bez kontaktu nebo chytali 3 kilové ryby, a ti si to určitě neužili a právě tak to bych nechtěl skončit, takže když už investovat ten čas, tak spíš víceméně, abych to měl ve svých rukou. To by pravdu. Mm-hmm. Čiže je to tak, že to úplně nevádá. Radši si vybereš město a prostě... Přesně tak, vyberu si čas, vyberu si místo a způsob, jakým budu chytat, že? Mm-hmm. A IBCC Foniot, to je také dost vyhlásené město. Ja keby som tam možno niekedy sedel, tak by ma to určite by ma to lákalo ísť na Balaton znovu. Neplánuješ ísť na Balaton napríklad znovu vo svojom záujme? Plánuju. Plánoval som to. Teďka nám do toho zase COVID hodil vidle, pretože som v kontaktu s maďarským týmem a hned, jakmile to bude možný, tak sa o tom určite zase začneme baviť. Pretože tá voda mě láká. Mm-hmm. Je tam, není nouze o záběry, není nouze o ryby. Dá sa tam chytiť krásnej kapr. A je to fakt zábavné. To je obrovská voda, má to něco do sebe. Áno, presne tak. A dobre, postupne prechádzame na takú najväčšiu tému a tou témou je samozrejme značka Neš. Mm-hmm. A možno, že ne každý, kto nás sleduje, vie takú tú trošku históriu tej značky. Vedel by si to trošku našim divákom priblížiť?
kedy vznikla, jaký mala vývoj. Tak bavíme se tady úplně prvopočátky. Šlo to víceméně v ruku v ruce s Kevinem Nešem, se současným majitelem a se zakladatelem. Je to jeden z nejslavnějších anglických kaprařů. Proslavil se převážně tím, že měl opravdu vytříbenou techniku nebo byl prostě schopný chytat ty největší ryby víceméně na všech zajímavých vodách v Anglii. Má několik rekordů a dařilo se mu to opravdu dobře. Tam není to jak u nás, že ty ryby jsou neznámý, ty svazovky jsou obrovský a tak. Tam ta vodní plocha většinou má nějaký svůj název, svou historii a spousta těch ryb je tam už zaznamenaných, zmapovaných. Takže Kevin měl štěstí v tom, že si vybíral tady ty zajímavé revíry se zajímavou obsádkou a velice často se mu dařilo chytit právě ty nejcennější nebo největší ryby. Takže tím se proslavil. Tu značku založil víceméně na koleni, dělala tam tehdy jeho manželka, pár kamarádů, začali šít tím bivaků, bylo to ty úplně prvopočátky, to vlastně začalo snad s bižuterií úplně na začátku, byly to nějaký 80. léta a potom až přešli právě na oblečení, na bivaky a hlavně na péči o úlovek, protože na to se dřív moc nehrálo, takže začali šít první podložky, vážící saky a tak dál. A dneska se dostala tam, kde je, no, na evropskou scénu, víceméně na přední příčky. Takže tak, je to skvělý tým lidí. Kevin je stále u kormidla, furt je aktivní. Teď už se věnuje teda převážně firmě. Ten jeho věk a zdravotní stav mu úplně neumožňuje chytat ryby, ale furt je to přední značka plná skvělých kaprařů. Ano, presne tak, jak hovoríš. Vedel by si možno, Miro, povedať aj nejaký rok? Kedy sa to tak oficiálne nejak začalo, nevieš? Úplne presne nedokážu říct. Uh-huh, uh-huh. Dokážu říct. Tam si ešte tehdy měnil název. Tam je to otázka. Zajímalo by mě, jestli oni sami to ví, protože co vím, tak Kevin začal třeba stejně jak Danny Ferbras, že jezdíval právě po tady těch vodách a prostě z vlastního auta nebo chodil po rybářích a nabízel jim tam zboží typu háčky nebo olůvka a tak dále. A takhle se normálně v Anglii začínalo. Dřív to byla značka Happy Hookers, ale slangově se slovo hooker používá i pro prostitutku. Aha. Takže nejenom jako pro zaháknutí háčkem, tak jak to Kevin myslel, ale i pro prostitutku, takže to se nakonec teda po naléhání paní Nešové přejmenovali na značku Kevin Neš a tak funguje dodnes. Mm-hmm. Ja som niekde, neviem, možno pred mesiacom, možno pred dvomi zaznamenal takú informáciu a kompletne celá tá značka alebo celý ten podiel je Kevinov? Ne. A jak to je? Pokud vím, jestli mám správné informace, tak není to jen Kevina, část už vlastní jeho syn Lee a další podíl tam má Alan Blair. Mm-hmm, takže toto majú rozdelené. Áno, ten tam začal ako řadový zamestnanec, první ako brigádník, potom ako zamestnanec a teď už má podíl ve firmě, takže už je to z části jeho firma. Hej. Na vašom YouTube som zaznamenal už nejaké promo videá na nové produkty. Na čo sa môžu ľudia tešiť v nasledujúcom roku? To určite, co bych určite vyzdvihnul, sú nový pruty. Doteď jsme se hodně soustředili na ty menší pruty, na řadu Scope a Dwarf, ale letos jsme přišli s novýma prutama na odhoz, jsou za velice rozumnou cenu, bavíme se tam o nějakých 115 eurech nebo 3000 korunách za kus. Jsou to pruty, které nesou název X-Series a je to opravdu povedený, velice dobrý blank, skvělý očka, odlehčený titanový, který nám vyrábí jedna americká firma, American Tackle Company. A to bylo asi největší překvapení a potom pro fajnšmekry tam máme v nejvyšší řadě nám přibyla nějaká taškovina v řadě Subterfuge. Jsou to převážně pouzdra na pruty, jeden skvělý baťoch, větší workbox, což je hodně známá taštička na bižuterii a potom bych určitě vyzdvihl bivaky a to hlavně Heidi v kamu. Titan Heidi je vlastně náš takový nejmenší, nejkompaktnější bivak.
A teďka jsme ji začali dělat ve verzi Pro, která kromě toho Kama nese i několik vychytávek, co jsme za tu dobu prodejů původních hajdů vymysleli. A teďka to, se to tam všechno dá najít a je to opravdu vyšperkovaný do posledního detailu, velice kvalitní, lehký. A určitě s tím každý bude spokojený, já už se na to moc těším. Super. Dobre, vieme teda, čo približne asi plánuje pre svojich priaznicov firma Neš, ale čo plánuješ ty na rok 2021? Máš nejaké také destinácie alebo lokality, ktoré by si možno v tomto roku rád navštívil a pokojil nejaký rekord? No to mám. Uvidíme, jak to bude. Určite bych chtěl na Slovensko. Už mám přes známý zase koupenou slovenskou povolenku. Jenom uvidíme, co u vás kluci vymyslí, zatím to nevypadá moc nadějně, ale máte tam hájení, tak myslím, že na hájení to stihnu do toho 1. juna. A chtěl bych i pár zahraničních výprav a potom bych se chtěl věnovat letos po té roční pauze tomu mému úseku řeky Moravy. Spomenul si Slovensko, spomenul si zahraničí, věř být aj trošku taky konkrétnější, alebo si taky tajomný? Určitě bych chtěl do Chorvatska. Chtěl bych vyzkoušet Rakousko a na Slovensku se bavíme hlavně o řekách taky. Máte tam spoustu řek, mě ty řeky hodně baví a s tím, co máte na Slovensku, jsou ty naše nesrovnatelné. My tady máme Vltavu, Berounku, Moravu, Labe, Odru a když to člověk porovná s vaším Váhem, malým Dunajem nebo Dunajem samotným, tak to je prostě sen každého rybáře. Největší škoda je, jak to mám daleko, a že nemám ty informace z první ruky od toho okolí, od těch domorodců, ale vidíme, snad se to daří. Určitě bych to chtěl zkusit, strašně mě to láká. A ty jsi, Míra, nějak v kontaktě s chalanmi z Británie, alebo tak? Jo, jsem určitě. A dokonce jsme se už na minulý rok domlouvali na jednu výpravu zpátky na Moravě, nebo zpátky na Moravu, ale zase do toho zasáhl ten covid, tak uvidíme, jak to bude letos. Ale teďka se hodně věnujeme práci, vlastně tak je to každou zimu, že se o rybách za stolik nemluví, takže uvidíme, jaký mají kluci plány, ale určitě bych se rád přidal i k ním, když to bude možný. Predtým vlastne, ak vypuklo toto covid šialenstvo, tak si aj na nejakej báze tam cestoval, navštevoval si, alebo si musel si, alebo máte nejakú takú dohodu, jak to funguje? Jezdívali sme tam pracovne a s tým sme samozrejme občas sa nám povedlo s tým spojiť i nejaké chytání a byl som tam v auguste minulé léto na soutěži, nebo se soutěží Golden Ticket. Byla to soutěž, kterou jsme jeli na Slovensku i v Česku, v Trenčíně a v Praze na výstavě. Vybrali jsme dva vítěze a s těma jsme jeli na Church Lake, na Kevinovo jezero, na víkendový chytání. Tam jsem si konečně chytil pořádného anglického kapra. Takže jsem si splnil takový sen. A to je právě něco, co bych si rád zopakoval. Hej. Spomenul si Kevinové jezero. A spomenul si výstavy na tieto obidve témy. Mám trošku otázku. Dá sa na toto Kevinové jazero nejakým spôsobom dostať, alebo je to proste len pre takých jeho najbližších? Dá sa. Normálne sa tam dá domluviť chytání. Máme na internetu přímo rezervační formulář. Dá sa to jednoduše zarezervovať, domluviť a s ničím není problém. Super. A samozrejme výstavy chýbajú ti? Chybí mi. Tešil som sa na to. Mě ten přímý kontakt nevadí nijak. Potkávám tam spousty známých lidí a baví mě to z obou dvou hledisek. Jak díky tomu, kolik známých zákazníků tam potkám, tak díky tomu kontaktu s ostatníma vystavovatelema z té scény. Takže to mi určitě chybí. No. Na Slovensku vím, že tu trenčínskou výstavu úplně zrušili. Tu pražskou sa mi zdá, že se snaží nějak presunout, alebo nevím, či je to nějak aktualizované. No, poslední verze byla přesunuto na konec marca, konec března, ale nakonec to vypadá, že to bude až na podzim. Ano. A vy jako firma Neš plánujete, jak by to bylo na podzim, alebo ne? No, ještě se o tom budeme bavit, protože tady teď na jar jsme to zavrhli. Víceméně jsme ty prostředky přesunuli spíš do toho online marketingu, ale na podzim se o tom určitě budeme bavit zase. Jasné, chápem.
A dobre, dobre, trošku sme si tak preklepli, bolo to také trošku rýchle, ale nevadí, o to viac máme času na otázky od vlastne od divákov. A ja už som niektoré otázky vlastne dostával v storičkách, tak postupne si ich môžeme prejsť. Andy Chalúbka sa pýta, jak sa môže človek stať členem tak úžasné značky, jak je Neš? To už není úplne otázka na mne, je to otázka spíš na Filipa Andackýho, ktorý je teď náš media manažer, takže práve sa stará i o výber lidí do týmu, ale dnes už je to rozhodne nejen o chytání, ale i o té online prezentaci a o sebeprezentaci, seberozvoji nejakým, hlavne o tom driveu, co človek má a jakým spôsobem chytá, tak aby byl pro tú značku zajímavý proste. A Láďa sa pýta, jak chytá Míra z odhozu, montáže, možno prúmier? Prúmier, co sa prúmieru týče, chytá malý nástrahy samozrejme, aby mi to lítalo co nejdál. Nejčastěji používám 15 s 15 půl na půl, seřezanou jako na panáčka, anebo 18 s 15 popkou a chytám helikoptéru. Helikoptéru mám 50 šokáč, monofil, odpal a 28 bullet mono vlasec na navijáku. Hlavní návinu. Mm-hmm. Honza sa pýta, vlastne to je to isté, sa podobná otázka, jak sa dostať na ke spolupráci k Neš. Ale ja by som sa ťa opýtal, tu je jedna otázka od Jakuba. Jak sa Míra dostal do značky Neš? Jaká bola tvoja cesta? Moje cesta byla ještě přes distribuci, víceméně dřív tady nebyl přímý prodej, tak jak je to dneska, byl tady distributor toho zboží, ten pod sebou měl jednoho kluka, který tady právě nějak tu propagaci vedl, tehdy se začali natáčet i videa, nakonec se z něho stal první obchodák vlastně a já jsem začal ty produkty používat, občas jsem to fotil jsem ryby, posílal jsem jim zprávy od vody a nakonec to bylo v roce 2016, kdy mi tady ten člověk napsal, jestli jim nechci pomoct na výstavě v Praze. A už to jelo. Tam to víceméně všechno začalo. Poznal jsem i Alana, i Garyho, všechny a už jsem v tom týmu zůstal. Mm-hmm. Takže já jsem měl víceméně velký štěstí. Tak bych to Hej. Je nějaká podmínka na to, že člověk musí vědět anglicky komunikovat s lidmi? To ne, mě to samozřejmě hodně pomohlo. Ano. Protože nás tam nebylo moc, co uměli anglicky. Víceméně jsme tam byli jen já a to jsem tehdy byl v angličtině ještě fakt začátečník. Ale stačilo to, abych se tak nějak domluvil. Oni byli víceméně zvyklí. Ti angličani to za stolik nepředpokládají. Mně přijde, že u nás se s tou angličtinou počítá víc, než to od nás očekávají ti angličani samotní. Takže tak, no, takže rozhodně je to obrovská pomoc. Obrovské plusy, jasné. A tu je jedna otázka, ktorá zaujala aj mňa. Vedel by mi Míra poradiť, jak sa dá dostať chytať na staroreku? Do Polska? Jako môžu ti říct, že staroreku vlastní jeden Polák a není s ním úplne domluva. Každý to môže skúsiť, nám to trvalo pěkně dlouho, ale... ale asi už nás to neuvidí. No, prečo, povedz? Je to zážitek, prostě pan majitel je divoch. Kľudne povedz, čo sa stalo? Představ si, že si otevřeš soukromý rybník a ty kapry máš radši než lidi vlastně a potom tam nikoho nechceš nechat chytat. Takže potřebuješ mít 1000 kamarádů, co se za tebe zaručí, aby ses tam vůbec dostal a potom se ti bude chodit dívat přes rameno a jakmile máš záběr, tak tam poběží kontrolovat, jestli se to tomu kaprovi líbí, nelíbí a rychle už ho pustíte, blablabla. Je to takový nepříjemný, jako já to samozřejmě chápu, respektuju, ale je těžký se na to vodu dostat. Prostě není to obyčejný soukromák, kde si zarezervuješ termín. Nám to trvalo roky, rokoucí, já jsem se tam snažil dostat sám už rok předtím a nepochodil jsem, takže je to čistě na rozhodnutí pana majitele. On to asi nepotřebuje provozovat jako soukromý revír, asi ho to finančně nijak neživí,
Proto je tam tak málo lovných míst, proto je to tak zajímavý. A každý to může zkusit, ale nedokážu tady říct žádný návod. Hej. Není to jednodušší. Mm-hmm. A Stará Reka je bahnista? Ne. Já jsem si myslel, že bude, ale není. Tam je na většině té vodní plochy, nebo možná ne na většině, ale na tom našem hlavním místě byl převážně štěrk. Což mě hodně překvapilo, protože to vypadá jako bahňák. Je to sotva 2 metry hluboký, někde to má možná 2,20, 2,40, ale je tam pár hliněných kopečků, aspoň na tom místě bylo a prostě je to bývalý koryto a se na štěrkovým podloží, no. Mm-hmm. Takže my jsme chytali hlavně na štěrku. Jasné, rozumím. Já jsem se pýtal preto, lebo je tu taká následující otázka. Vašek Hrabinec se pýta, jakým způsobem chytá Míra na bahně? Jo, tak záleží na jakým bahně, ale asi se bavíme o hodně měkkým bahně. A já zrovna, když chytám telky odhozu, tak chytám na měkkým bahně a dávám si nejvíc záležet na té prezentaci nástrahy a na tom, aby prostě hodně pomaličku dosedla na dno, aby byla správně odprezentovaná, aby zůstala na té horní vrstvě. Takže když chytám na helikoptéru, tak nemám tu montáž nebo rychlový měnej obratlík hned za olovem, ale nechám tam klidně ještě 20 cm prostoru, až potom je rychlový měnej obratlík, aby to olovo mohlo zaletět do bahna, ale nástraha pomalu dosedla na dno a byla vždy správně odprezentovaná. Stejně tak tomu člověk musí přizpůsobit i krmení, takže já na bahňácích hodně předmáčím čistou vodou z daného revíru, s tím, že tam ještě přidávám booster, tak aby ta kulička nasála tu čistou vodu s boostrem a nezalepila se nebo nezničila se tím smradem toho bahna. Mm-hmm. Aby byla super atraktivní a už do sebe nesála ty hnilobné pachy. Presne tak. A dobré, že si to spomenul, to krmenie, lebo teraz je tu ďalšia otázka. Tretí sa pýtal, že či obľúbuješ viac krmiť alebo menej? Ja spíš krmím míň, bych řekl. Mm-hmm. Když jsem si myslel, že krmím hodně, protože přece jenom mám trochu lepší přístup k bojlísu, ale co jsem poznal kluky, jako je třeba Dušan Schneider, tak jsem zjistil, že zase tak moc nekrmím. Takže tak záleží strašně moc na okolnostech. Na tom, ano, co je to za revír, kolik je tam násady, kolik je tam bílé ryby, jak velká aktivita je na tom daném lovném místě a podle toho to prostě přizpůsobuju. Třeba v řece jsem zvyklý krmit montáž předmáčených 24 na, teda montáž, promiň, jednu hrst na montáž. Uh-huh, uh-huh. A takže Dušan sype, hej? Dušan sype. On jim to staví domečky pod vodou. A to je v čete jedna taká zaujímavá otázka. Ahoj Míro, kdy můžeme čekat zboží z Anglie, spoustu věcí je teď díky covidu není, což chápu, jen se ptám, zda nemáš nějaké info, držím palce, do další práce, čus. Hodně záleží, o jakou věc se jedná, když tak doporučuju mi napsat nebo se zeptat přímo obchodníka, kde berete zboží. A víceméně nám zboží chodí, ale jsou samozřejmě problémy převážně s dopravou. Co se výroby týče, tak my vyrábíme, ale prostě ta doprava je teďka hodně, hodně zasažená. Je to spousta komplikací. Viem, že teraz vlastne sa bol Brexit a podobné, takéto podobné veci, aj ten COVID a tak. Bude to mať nejaký dosah, Miro, na koncového spotrebiteľa, čo sa týka možno ceny? Nevieš? Co sa Brexitu týče, to by sa do cen promítnúť nemělo. Jediný, co měli jsme tam trochu výpadek, kdy jsme 2 týdny nemohli do Evropy dodávat boilies, ale to už se vyřešilo, tam vlastně to řešil celý svět, tady ty zprávy o tom, jak žádný materiály živočišního původu nesmí opustit Anglii, jak ten kamioňák tam zabavovali svačiny, tak to už se všechno vyřešilo, my už pro ten boilies máme povolení, takže v tom veselé pokračujeme, ale uvidíme, jak to bude s covidem, co se právě té dopravy týče, protože nikdo nedokáže říct, co bude. Vím, že tím teď trpí spousta výrobců, spousta jich mi zdražovala, protože se jim ta doprava zdražila, ale já si myslím, že nás a ostatních velkých firm se dotkne až jako posledních, protože máme podle mě nejlepší a nejpevnější dohody. Už jenom díky tomu objemu a
a té dlouholeté spolupráci s těma dopravcema, takže já doufám, že jestli se nás to bude týkat, tak to bude co nejpozději a možná se snad do té doby už ta situace uklidní a nakonec k tomu ani nedojde. Ale nedokážu říct. Myslím, že nikdo teď nedokáže říct. Hej, je to ťažké teraz, jasné. A Dušan píše tuto v čete, že tak určite sypem podľa okolností. A OK, tuto je ďalšia otázka od diváka. Plánujem chytať na Boily Instant. Vedel by Míra niečo o tomto povedať? Určite o Boily Instant celá tá řada. Jedná sa o takovou střední řadu našeho krmení. Už jak název napovídá Instant Action, tak je to boilies vytvořený pro rychlej záběr. Takže ta kulička nabízí rychlou stravitelnost, velice dobrou atraktivní esenci, tak aby právě toho záběru bylo dosažený co nejdřív. Já mám největší zkušenost s přichutěma Squid Grill a Strawberry Crush. S tím, že obě dvě jsem zkoušel na řece, většinou s tím zahajuju krmnou kampaň a postupně to měním za skupek Squid. Když je to delší krmná kampaň nebo když je to delší výprava, tak vždycky zahájím právě instant boilisem, abych co nejrychleji ty ryby nalákal a potom začnu krmit skupek Squidem, abych tam ty ryby udržel. Takže já s tím mám dobrou zkušenost, určitě jo. Hlavně co se těch kratších výprav týče, tak doporučuji vyzkoušet a minimálně tyhle dvě příchutě jsou super. A potom třeba v řadě Instant nebo tady v této sérii tam je spousta popek a ty já víceméně používám skoro všechny nejvíc, určitě ananas, žlutou popku. Máme tam ty plum juicy, což jsou ty podvodní boostry, co dělají ten podvodní dým. Jsou za velice dobrou cenu, funguje to skvěle. My jsme například třeba tu 20 na Tovačově, na Zigrig jsme chytli na 15 mm ananasovou plovku, jestli se nepletu. Pekne. Takže tu mám nejradši tu ananasovou plovku. Pěkná žlutá barva, krásně to voní. Ten ananas víceméně zkouším celý život, vždycky mi to fungovalo i od jiných značek. A tady s tímhle jsem spokojený, je to za skvělý peníze a funguje to tak, jak má. Takže určitě tam člověk neudělá chybu. Mm-hmm. A Tony Slav se pýta, bude letos zase orlík? Určitě jo. Nepochybuju o tom. Uvidíme, jestli zase s Peťou Toušem, nebo jestli se tam konečně vypravím s někým z týmu, jestli najdeme čas, prostor a uvidíme. Já se zatím snažím neplánovat. Mm-hmm. Určitě se něco povede. Jediný, co mám naplánovaný, je, že v marci, v březnu jedeme právě s Dušanem sypat do Chorvatska. A do Chorvatska aj prezradíš kam? Či Zajarky, alebo no, Tribal? Chtěli bychom na Tribal. Mm-hmm. Já jsem tady toho nikdy neabsolvoval, ale chtěl bych si to vyzkoušet, jak daleký odhoz, tak se tam hlavně těším na to, jak si vyzkouším všechny montáže, koncový montáže, návazce. To je, já těm soukromákům moc neholduju, ale je to ideální příležitost, kde si tohle vyzkoušet právě třeba díky tomu většímu počtu ryb, díky více záběrům, že člověk si fakt vyzkouší, jestli ty návazce fungují tak, jak mají a potom, když jede na řeku Moravu, tak má jistotu, že ten návazec, co tam na něho dva dny v kuse sází, takže to není nějaký špatný, protože si ho vymyslel den předtím a ještě ho neskusil, že? Ano, ano, presne tak. Ja, některé značky, skoro teda tie české, začínají tak jakoby vychovávat možno mladých takých juniorů. A tuto přišla od Mickey Fishing jedna taká dosť zaujímavá otázka. Má než junior tým a jestli áno, jak se tam dá dostat? Určitě bych napsal k nám na stránku, na Instagram nebo na Facebook, tam vám odpovíme a máme i tým mladších rybářů. Mm-hmm. Takže tak. A super. A OK, tuto Kuba zasa najobľúbenejší tvoj nejakých najobľúbenejšia montáž na řeku a potom možno na stoják. Tak na řece já víceméně mám jednu montáž, co používám celou dobu, nebo ne montáž, ale háček, používám ten longshank, twister longshank, nejčastěji velikost 5, mm-hmm. A potom až podle okolností 6 nebo 4, 7, podle toho, na jakou chytám nástrahu. A buď to dávám na armorling, což je měkká, nepotažená šňůrka, hodně těžká, ale dobře poddajná a dobrou odolností, to dávám hlavně na řeku, kde se nahazuje na krátkou vzdálenost nebo víceméně pokládám pod nohy na hranu proudu, na hranu koryta a tak.
A co se stojáků týče, tak si dělám převážně kombinovaný návazce, kdy 5 cm od háčku mám ještě furt ten armor link, ale potom to spojím s fluorokarbonem 25-liberním a to používám jak kvůli odhozovým vlastnostem, že se mi to díky tomu armor linku, nebo teda díky tomu fluorokarbonu nemotá, ale díky armor linku to správně pracuje, tak díky té neviditelnosti víceméně, protože když už tak chytám na nějaké čistější vodě a ten fluorokarbon je jistota, stejně tak ta prezentace je jistota, když mám vyzkoušený, co jsem zkoumal, jak mi to dosedá na dno, takže to sedne vždycky daleko od olova, že se to nesesype přímo na to olovo, že je ta montáž. Takže to mám vyzkoušený a nejčastěji 5 háček. Právě z tohoto důvodu, aby ten háček správně ležel na dně, aby to bylo odprezentovaný tak, jak má, já používám slip demontáž s vrtáčkem nebo s obratlíkem a snažím se tam dávat o půlenou kuličku, tak aby nahoře byla popka, nebo půl na půl těžký bojlí s popkou, anebo klasický panáček s popkou nahoře. Díky tomu mám jistotu, že to právě pomalu dosedá, to si víceméně přeju vždycky, aby to tak bylo. Hlavně, že háček je na dně a kulička správně stojí nad tím. Super. A teraz všetci Rony rigujú a ty? Taky jsem to zkoušel, ale úplně nechytám na revírech, kde bych tomu věřil víceméně. Třeba na Orlíku, když to tam pokládám do nějakých 17 metrů, je tam spousta násady, tak místo, abych tam poslal jednu 15 mm popku na Rony rigu, tak tam radši pošlu 2,24 na dno, kterýma i krmím. A to samé na Moravě, že? Morava je strašně hladová voda, nebo celkově ty řeky jsou hladový a už se mi povedlo nachytat štíky na Rony rigy, parmy, ježdíky, cokoliv. Prostě je to hodně atraktivní, je to hodně dobře vidět, ale například na Tovačově jsme na to zedna chytali úspěšně, jenom prostě nemám tu vodu, kde by mi to fungovalo líp, než tady ta vyvážená kulička. A já teda hodně často používám právě kalčet nástrahy, to je ta hardka, tvrzená kulička, obalená atraktivní vrstvou 2 mm, takže já si myslím, že i v tom to je, že prostě tady tahle koule je atraktivnější než ta popka samotná, tak mi to funguje, takže Rony rigy zkouším spíš až, když už nic jiného nejde, anebo třeba, když si to prostě ta situace vyžaduje. Mm-hmm, jasné, super, dík. A tu je ďalšia otázka, Honza Krejčí sa pýta, taká celkom zaujímavá, jaká je strategie československého dnes týmu, když si nechají utéct také jméno, jako je například Petr Slivka a berou pro mě dost mladé a neznámé lidi? To úplně nedokážu říct. Já jsem Peťu potkal, to byl vlastně, my jsme s Peťou začali spolu, viděli jsme se na té pražské výstavě, tehdy, kdy on hned potom skončil a já tam ty okolnosti jsem tehdy vůbec nevnímal, já jsem tam byl jako úplně řadový člen, nejmladší, ale co se toho dnešního výběru týče, tak u nás je určitě hodně vidět, že to není jenom o samotném chytání, ale je to hodně i o natáčení, focení, o online prezentaci a dost už i o té angličtině. Ok, super, díky za odpověď. Tuto je zase Jan sa pýta. Chcel by som sa spýtať Míru, čo je pravdy na tom, že firma NEŠ nenavazuje nové spolupráce s novými rybárskymi potrebami? Aktuálne je to pravdivá informace. Hej. Takže kvôli covidu, my sa snažíme kvôli covidu a díky tomu, jaký sú naše skladové zásoby, samozrejme dokážeme udeliť výjimku, ale je to náročný proces. Ale díky tomu, jaká je teď situace, jaký máme sklady, tak se snažíme primárně zaručit dobrý servis těm stávajícím zákazníkům a víme, že s každým novým zákazníkem bychom těm stávajícím, se kterýma máme nějakou zkušenost a historii, ubrali na jejich možnostech nebo ubrali, snížili bychom tu nabídku, co pro ně máme. Tak super. Bych to řekl. Takže kdyby ta situace byla lepší, kdyby se nám dařilo růst tak, jak, nebo navyšovat sklady tak, jak chceme, tak bychom to samozřejmě zase otevřeli, ale teďka je ta situace taková, jaká je. A sotva se otáčíme, aby jsme vyhověli stávajícím zákazníkům. Hej, toto má ještě zaujímat, že vlastně ty, keď si bol v Anglicku, tak bol si aj na firme, predpokladám, a teda viděl si, asi pravděpodobně si mal
si mal možnosť to vidieť. Jaká je tá firma? Je to nejaký taký, taká veľká factory, alebo je to skôr taká rodinná firma, jak hovoril napríklad Peťo Obročník o Gardner, alebo jak by si to ty opísal tvojimi očami? Tam je na to víc pohledu. To hlavní sídlo je opravdu rodinná firma. Hlavní sídlo a víceméně bývalá základna celé firmy je součást Kevinova domu, nebo takové jeho farmy. Mm-hmm. Dokonce tomu interně tomu říkáme farma. Hned zatím jsou právě je komplex těch jeho jezer a tam právě má ten základní tým, tam má svou základnu, mají tam svoje kanceláře, takže tam najdete Alana, Olího, Colina Davise, kluky z vývojového týmu, Dana Jímence, Alfieho a samotného Kevina. Ale potom samozřejmě máme v Anglii sklad, ze kterého dřív byla zásobovaná celá Evropa, teďka už zásobuje jenom Anglii po Brexitu a stejně tak na dalším, na třetím místě je výrobna Boilisu. Takže kdyby si to člověk dal vedle sebe, tak je to obrovská firma. Víceméně ten sklad nebo to skladiště s tou výrobnou je obrovský komplex, to občas je to v nějakých videích vidět, ale co se základu týče, tak to fakt má takový krásný dojem rodinné firmičky, kde vidíš, jak to kluci ty nápady tam řeší mezi sebou v kanceláři, kreslí si to na papír, mají tam tabule jak ve škole, kde si píšou poznámky a plánují a tak dále. A je to fakt romantický. Je to jako, co se lidí týče, tak je to furt malá firma, protože tady ten základní tým, tak se bavíme o 10 lidech. Uh-huh. Uh-huh. Teraz ma napadla jedna taká vec. Na sociálnych sieťach som niekedy možno týždeň, dva dozadu zaznamenal niečo také, že začínajú značku než prirovnávať skôr k takému už k takému megalománstvu, napríklad jak to rieši Fox, že teda idú na kvantitu, ale toto, čo ty hovoríš, tak toto skôr všetko vyvraca, že skôr je to také teda, aj keď... No, to si práve vôbec nemyslím. Ja myslím, mm-hmm. že u nás je to jasne vidieť i v tých produktech, i mm-hmm. v našich novinkách hlavne, pretože když už nás niekto srovnáva s Foxem, tak si myslím, že když sa podívá na naše a jejich novinky, tak u nás právě vidí tu inovaci a stejně tak vidíš, že my jsme schopni ty produkty měnit za pochodu, tak jak chceme a když se nám něco nepovede, tak jsme schopni to přiznat a změnit a když je ten produkt dobrý, tak v něm pokračujeme místo, aby jsme třeba ho zrušili, vyprodali a udělali v nové barvě nebo něco takového, tak jak je strategie právě tady těch velkých firem nebo jednoduchý novinky typu oblečení v jiné barvě a tak dál, to u nás prostě nenajdeš. A dám příklad, třeba nelíbila se nám podrážka na gumákách, jaký máme, tak jsme to za pochodu, místo aby jsme ten produkt zahodili a další rok přišli s novou o novinkou, tak jsme to bez toho, aby jsme komukoliv dali vědět, tak jsme tam začali používat mnohem lepší podrážku, která i když je dražší, tak jsme ji nepromítli do finální ceny, aby jsme prostě neměnili cenu pro toho zákazníka. A takové věci děláme a to právě umožňuje tady ten menší tým a to, že nás nevlastní investoři, že jsme fakt firma pár lidí a nejdeme po nějakých tabulkových ziscích, minimálních předpokládaných cílech a když se to nevyplní, tak padají hlavy. Mne toto tiež veľmi nejak tak nesedelo, lebo ja priznám sa ti, ja som veľmi do značky než mení nevidím, ale tým, že sme teda išli do tohto podcastu, tak som si začal zisťovať nejaké veci a je vidieť na firme než, že má svoj nejaký vývoj, proste, že to nerieši skôr tak, jak Čína, že vidíš napríklad niektoré produkty a vidíš to u šiestich značiek, len teda s iným brandom. A toto je vlastne vidieť aj na značke Nash alebo aj Tracker a podobne. Dobre, super. Toto mi nesedilo aj som nad tým rozmýšľal, že vôbec sa mi to tak nezdá, aspoň teda tie produkty, čo vidím. Dobre, super. Super, díky. A tuto sa pýta Gunners, když chytáš na väčší rece, Míro, označuješ si nejak místo? A když jo, tak jak? Neoznačujú. Neoznačuješ? Ne, vůbec. Určitě bych tam nedával žádnou bojku, tyčovku, nic takového. Akorát by mi to mohl někdo zasednout, to místo. Takže si všechno pamatuju, ukládám do telefonu, používám Deeper. Takže mám všechno uložené a snažím se si to zapamatovat. Uh-huh, uh-huh. OK.
Alessio, ten sa pýtal, zda nerozmýšľa firma Nash o rozšírení portfólia Boilies. Určite o tom přemýšlíme, ale teď ta situace byla trochu kritická a hlavně teď budeme rozšiřovat na podzim linku, takže jakmile se to všechno dodělá, tak určitě rozšíříme nabídku. Ale teď jsme spokojení, máme to jednoduchý, kvalitní tu nabídku, podle mě má široký pokrytí, jak díky instantům, tak díky zimnímu boilisu Citrus a stejně tak celou sezónnímu skopech skvělu, takže já si myslím, že člověk si to tam najde, ale je to o těch inovacích a sami bychom chtěli zkoušet něco nového. Hej, hej. A David sa pýtal, jestli přijde Alan ešte niekdy natáčať do Českej republiky? Či nevieš náhodou? Ja myslím, plán? Že určite. Určite. Okay. Žiadny hotový plán není, ale už sa nejezdí Eurobanks a určite to niečím nahradí. Už sme spolu o tom niekoľkrát mluvili a věřím, že sa to stane. A spíš bych teda řekl, že přijede na Slovensko, než že by přijel do Česka. Podľa mňa. Super. Super. Takže nemusia sa diváci a fanúšikovia báť, že by Alana už Československu nevideli. Dobre, super. OK, FF Fishing, tvoj najväčší kapr v Brodeckém lomu. Brodeckém lomu? Hovorí ti to niečo? Ne. Ne? OK. Ne, ne. OK, tak ideme ďalej. Ahoj, chcel by som sa spýtať, že aký máš názor na rieku Moravu a ako by si doporučil začínať na rieke Morave, či už miesto a podobne. Tak názor je jasný. Je to moje voľba číslo jedna. Srdcovka, no. Všechno som sa naučil tam, ale byla to teda hodne dlhá cesta. Je to o tom tam chodiť, nevzdávať to a dívať sa na to vodu, snažiť sa to číst, co nejvíc to skúmať. Hledat jak ryby, tak zkoumat i reliefy dna a zkoušet. Rozhodně bych zkusil delší kampaně a zkusil bych si tu rybu vysedět a počkat víceméně, až mi ta řeka něco nabídne. Já sám jsem si ty svoje nejlepší místa našel, takže jsem tam toho kapra viděl. Hej. Hej. Čiže čas, jasné, stráví tam čas a pozorovat. Určitě je to o tom čase. Ta řeka není jednoduchá. Ty ryby před tím kouskem úseku, u kterého sedíš, nejsou pořád, takže oni tam skáčou třeba o 3:15 ráno a jednou za den tam takhle projedou nebo jednou za dva dny, takže ty potom jenom musíš, když se tohle děje, když si tohoto svědkem, tak potom jenom musíš zjistit, v jaké části té řeky se pohybují, s kam a to sbírají a to samozřejmě trochu nějaká krmná kampaň, zkoušet na každý prud něco jiného a musí se to povést. Super. A Matúš Habrún, proč se vyradila rada Formula? Bylo to právě z toho důvodu, jak jsem tady zmínil, že rozšiřujeme linku. Už jsme nestíhali koulet ty naše dražší řady, ten Instant, Scope, Squid, Citrus, takže jsme si museli nějak ulevit. Nás hlavně ten jarní lockdown dostal do velkých problémů, protože fabrika musela na nějakou chvilku zavřít, tak jak musela fabrika zavřít všechno. Takže jsme si potřebovali trochu rozvázat ruky a proto jsme tu řadu zrušili a nahradíme ji, až jak to bude možné. Ano, ano. A má Míra informací, jestli Scopex Squid a Instant Boily funguje na Labi? Nebo co by doporučil na tuto řeku? Já jsem na Labi chytal několikrát a na Scopex Squid jsem tam nechytal krásné ryby. Mm-hmm. Takže toho bych se vůbec nebál. A tak, jak jsem říkal, ten Squid Krill, to je podle mě skvělá kulička k tomu Scopex Squid a určitě bych sa toho nebál. Hej, hej. A tuto je, neviem, to asi ty budeš vedieť, kdy zas budeš ve Fishmaxu? Fishmax je nová rybářská prodejna v Hradci Králo, pardon, v Uherském Hradišti. V Uherském Hradišti nedokážu říct, kdy přesně tam zase budu. A co se jara týče, tak já vždycky po rozmrznutí začínám citrusem, ale co nejdřív přecházím právě na ten Scopex Squid. Dávám tam buď citrusovou nebo ananasovou plovku, když to ještě nefunguje samotný, ale ty kalčertky jsou hodně atraktivní už víceméně ne úplně od začátku po tom zámrzu, ale třeba když už je ta teplota vody nad 8 stupňů, tak už veselé přejdu nad Scopex Squid. Hej, Míro, firma Nash má vo svém portfoliu 6-litové pruty? Má. A máš ich? A dvarfy.
Já nemám skoupy, mám dwarfy jenom na zkoušku, dvouliberní, šestistopý pruty a je to rozhodně zajímavý s tím chytat ryby. Nedej bože táhnout něco většího, je to zábava, je to trochu těžší, musí mít už člověk v ruce něco nazdolávaný, aby tu rybu nevyřezal, aby si s ní dokázal pohrát, protože ten prut ti nic neodpustí, díky tomu, že je krátký, tak má kratší tu křivku, míň se prohýbá nebo prostě míň pruží, takže je jednodušší tu rybu vyřezat, ale když člověk nepotřebuje delší, anebo přesně potřebuje tady tenhle, tak je to bez problému a ty velké ryby se na to dají chytat a například Alan Blair to měl v Eurobanksu u mě na Moravě a normálně na to chytal. Tam jsem to viděl poprvé, když nahazoval s tím tříliberním prutem 170 olovo. A povedlo se mu to, no, chytá na něcelou sezónu. Viděl jsem to pokaždé, co jsem ho viděl chytat, tak chytal na 600 pruty. Super. Super, halus. Má to ještě nějaká jiná firma v portfoliu, nevíš? Albo 600 stopy, to jsme asi jediní. Husté. To teda. A Stepán se pýtá, jaký používáš echolot? Používám Deeper a používám ho jak na člunu, tak ze břehu. Já jsem si ho koupil hlavně kvůli břehu, ale začal jsem to používat i na člunu, mám takovýto rameno, mám tablet a líbí se mi jak ta aplikace, tak jsem s tím prostě sehraný s tou GPS-kou se vším, takže nemám důvod měnit na to, co potřebuju vidět, mi to prostě zatím stačilo a nechystám se na žádný větší echolot. Lepší ten Deeper mi vyhovuje a věřím, že ti kluci budou vyvíjet lepší a lepší verze, takže možná ani nebude potřeba. A líbilo by se mi mít tak jednoduchý malej echolot víceméně na všechno, bez toho, abych něco připojoval na autobaterku a tak dál a tak dál. To je Mario Kart v Halabri, ten se pýta, kedy dáme výpravu. Co se musí zeptat s panem Matoviče, ne mě. Kedy to nevypraješ říct. Hej. A vám teraz vlastne v Českej republike už tuším končí od pondelka núdzový stav, ne? No, tady se to vládě nepodařilo prodloužit, takže spousta věcí se otevře, ale uvidíme, co to způsobí. Uvidíme, jak na to zareagují právě okolní země, aby nás ještě neoplotili. No, to nesranduji ani, lebo... A Marty Kavický, kedy budú napínacie klipy na gazebo ako náhradný diel? Marek Pokrievka slúbil, že to bude riešiť. Teď úplne neviem, napínací klipy, co je tým myšlený. Mm-hmm. Možná sú to ty háčky na tých tyčích, co drží vlastne plachtu konstrukce a ja myslím, že to už je možný sehnat. Podľa mňa určite stačí napsat a ja spojím se skladem a skúsim to. Mm-hmm. Čiže Martin kľudne napíš Mirovi alebo tak a skúsite to spolu vybaviť. A Mário Juhoš sa pýta, či si nerozmýšľal nad chytaním z člna. Na túto otázku sme už trošku tak prechádzali. Bavili sme sa o tom na té pálavie a tam sa mi to úplne nelíbí, ale viem, že Mário chytá na Králové a to by mne teda lákalo mnohem víc Králová, Dunaj nebo třeba vtok do Králové. To by se mi líbilo. No. To je zrovna něco, co bych chtěl zkusit. A já to zkusím letos. Teď jsem si koupil nový člun Joachim Marina ze Slovenska, z Bytči. A koupil jsem si 3-metrovku, tak jsem zkoušel, jestli se tam dá to lehátko přidělat, jde to. A chtěl bych to vyzkoušet i takhle, jak kdyby z menšího člunu si to na jednu, dvě noci, tak zakotvení na řece. Hej. A tuto se pýta Karlito, že či si chytal si na bread bomb, aký vlasec na to odporúčaš? Jo, bread bomb je taková gumička pri lovu z hladiny a chytal som, používal som háčky klau, takový hranatý a vlasec tam máme 28 nebo 0,305 mm, myslím používam lovoucí, jmenuje se Zig Flow. Je to vlasec na Zig Rig, čirej, a nebo právě tady na to chytání z hladiny, na ten freelining s breadbombem, v případě tady na to chytání ve sloupci a na hladině. Mm-hmm. A toto je asi něco od toho Petra Touša. Co si myslí Míra o koulích Touch Bait? Tak já jsem ty koule viděl.
Jako jo, Peťa to zkouší, on tam úplně nemá takovou zkušenost, tak jak ostatní, že? Ale on si nehraje jenom se složením, hraje si i s tou rozpadavostí, protože má hodně dobré zkušenosti s peletama. Takže tak, já myslím, že na to jeho použití je to dobrá kůl. Jediný co, tak to prostě není takový bojový list, který tam hodíš a víš, že vydrží dva dny. Je to o tom, že on si to dělá trochu víc atraktivní, ale ryby mu na to chodí, funguje to dobře. Mm-hmm. Takže tak, já jsem zvědavý, kam to povede ještě. Uvidíme. A Kondík sa pýta, ahoj, chtěl bych se zeptat na Mírovu osobní zkušenost s Alanem Blairem. Na mě z jeho videí dělá na mě strašnou energii a jeho nadšení z rybaření působí na Míru tak i v osobním setkání? Určitě jo. Na mě Alan taky dělá vliv. Já to nechápu, kde tolik energie bere. Nedokážu to říct, ale prostě je to nejenom, když se zapne kamera, je to i právě v tom osobním životě, že on má neskutečný drive a neskutečnou takovou touhu do práce, takový absolutní nasazení, bych řekl. Že furt jde naplno. No. Mm-hmm. Má to v sobě. S tím se člověk musí narodit. Ale je to rozhodně je to motivující a pro mě někdy až neuvěřitelný. Hej, ty jejich videa jsou autentické, jakože to je brutál. Tým sa tešia, či chytia 1-2 kilového kafíka. Jo, to je další věc, no, ale už jenom když o člověk slyší mluvit na výstavách, kdekoliv, osobně. A další věc je, když ho člověk vidí chytat, když mu pípne signalizátor ve 2 ráno a on už je vzhůru a kontroluje prut a vlasec a všechno, a tak to je schopný jet non-stop a prostě když si řekne, že tam může být něco špatně, tak místo toho, aby si řekl, jo, ráno to zkontroluju, tak vyrazí na tu vodu a vyrazí to zkontrolovat, tak to je na něm taky obdivuhodný. Furt jde naplno. Dává tomu strašně moc a rozhodně to přináší ten úspěch, že je to, rybařina je hodně i o tom, je to dřina prostě. No. Přesně tak. A ty si spomínal, že keď sme sa bavili o tom echolote alebo o tom sonáre, že používaš Deeper. Ako máš skúsenosti? V pohode? Ten novější už v pohode. Měl jsem tam nějaký problémy, co se výpadku signálu týkalo, ale potom jsem si nastudoval ten režim letadla, toho Wi-Fi asistenta jsem začal vypínat a hlavně vím, že teďka už to není vždycky jenom Deeperem, je to i o tom, když máš třeba nad sebou elektrické vedení, tak to nefunguje tak dobře, stejně tak, když jsou velké vlny a dostane se voda mezi tvůj přijímač signálu, telefon a Deeper, v případě, když to rychle popotáhnu a on zajede pod vodu, tak prostě ten signál mizí, protože Wi-Fi signál zmizí s vodou. A když tady tohle, když s tímto člověk počítá, tak to funguje tak, jak má. Prostě splňuje moje očekávání. A na člunu je to úplně v pohodě. Na člunu jsem s tím nikdy neměl problém. Hej, toto sa Toba píša, Toba sa pýta, Miro, zajímá mě, co máš za člun a co máš za elektromotor. Člun mám Jochimarin, dřív jsem měl 220, teďka mám 300 novou a elektromotor mám Hasling. Mám 55 libru a teď právě přemýšlím, musím si to vyzkoušet, jak bude s tou 55 librou fungovat, protože mě ten Hasswing přijde úplně v pohodě na to, jaký stojí peníze. Tak funguje tak, jak má, nemám s tím problém. Prostě neměl jsem nikdy, než rebaterku, žádný reklamace, nic takového, ale teďka se rozhoduji, jestli si koupit 65 nebo něco ještě silnějšího, nebo jestli si rovnou koupím 5koňovej benzíňák na tu 3 metrovku a ten Hasswing budu mít jenom, když budu zavážet na nějakou kratší vzdálenost. A Mirec sa pýta, ahoj Míra, ako by si ohodnotil Lipovecké jazierka, chyť a pusť, na čo by si odporúčal chytať? To ja vím, že na tom Lipovci klukům hodně fungují popky, co vím, tam se hodně chytá právě na ty plovoucí montáže. A mně se to líbí strašně moc, tady ten chyť a pust styl, my to v Česku úplně nemáme. Takže já doufám, že já to klukům přeju, ať jim to vyjde. A doufám, že takových vod bude víc a víc, protože je to přesně pro nás takový vody. Líbí se mi, že je to pod záštitou svazu, líbí se mi, že ty peníze, co se tam vyberou na závodech, se do toho jezera zase zainvestujou, ať už v obsádce, nebo v krmení, nebo v nějaké údržbě, takže
jenom tak dál. Sešli se tam skvělí lidi kolem toho, třeba Mara Pokrývka. A je to vidět na té vodě, určitě se jim to vrátí, takže já jim tam držím palce. Hej, hej, presne tak, takých vod by len malo len pribúdať. Presne tak. A koleg Jakub, jaký je rozdiel medzi Cybershorem a klasickou kobrou? Cybershot je naše kobra, ktorá není klasická trubka, ale sú to vlastne dva karbonové blanky, tak jak kdyby to byly špičky prutů bez oček. Ty jsou spojený na konci, mají takový zobáček, který tu kuličku vlastně vymrští. Takže máš plnění u ruky a největší výhoda toho je, že každá kulička, když je správně urolovaná, když to není nějaká hranatá brambora, tak má výhodu v tom, že každá se díky těm dvěma kolejničkám, když po nich jede, roztočí stejným směrem. Takže ten Cybershot je mnohem, mnohem přesnější než klasická kobra, kterou si představ jako tobogán, že tam takovou je... může takto rotovat a vidíš ten rozptyl, jak ti to z té kobry lítá, když ten Cybershot, každá kulička dostane stejnou rotaci a ty jsi schopný krmit přesně na místo, kam potřebuješ. Takže co se přesnosti týče, tak je to neskutečně účinnější. Já vím, znám pár závodníků, co to používají, když si krmí přesně jeden flek přesně na bojku, takže sami mi říkali, že prostě není nic lepšího, co se té přesnosti týče a je to určitě hlavně díky té rotaci stejné. Hej, jasné. A Ivo, tuto sa Ivo pýta, EU uvažuje o zákazu olovených záteží vyvíjí než nejakou alternatívu? Pracujeme na tom. Ja bych chtěl strašně moc. Mne se všechny ekověci hrozně líbí. Já myslím, že to je cesta. Myslím, že na firmě nejsem jediný, je tam spousta takto mladých smýšlejících lidí, co tady tyhle problémy vnímají a vidí. A já doufám, že ta alternativa bude už letos. Snad. Pracujeme na tom. Toto som videl jednu. Strašne veľa ľudí tu píše, ako strašne veľa tú istú otázku, jak sa dostať do týmu NASH a jaký je minimálny vek nejakého člena. Máte to nejak ohraničené? Ne, že? Vôbec. Vôbec. Dusty, chci sa Miro optať, to už si udelal pre e-shop NASH a ty ho zásobuješ zbožím nebo to bere přímo od NASHe díky ACDA? To už je môj zákazník, takže zboží ide přeze mne přímo z Evropského distribučního centra. Takže napriamo. Inak co sa té ekologie týče, tak my to řešíme hodne často, víceméně je to náš denní chleba. Tam je tam spousta takových těžko zodpověditelných otázek. My řešíme i papírový obaly, co se týče bižuterie a takových věcí, ale když potom člověk jde do hloubky a vidí, nebo srovná si ty rozdíly mezi igelitem a papírem a vidíš, kolik musíš, nebo kolik váží ten papír při stejné velikosti obalu, jak váží ten plast, a když srovnáš, aby ty věci byly stejně, aby ten člověk tu věc zrecykloval pokaždé tak, jak má, tak prostě ty výrobní náklady nebo ekologický dopad na výrobu toho plastu může být mnohdy menší než na výrobu toho papíru, protože kdo ví, jak se například bílý papír, tak je to spousta chemie, spousta tepla, kdežto dneska vyrobit plastový sáček už není nějak složitý, takže je to ještě běh na dlouhou trať, no uvidíme, jak se to změní, kam se to posune, ale my určitě dáváme pozor a jakmile si budeme jistí, že je to výhodnější, tak zareagujeme prostě. Další věc jsou teda pravidla, protože nemůžeš do Evropy nebo na náš trh jenom tak posílat věci zabalené tak, jak ty si přeješ. Je prostě jsou pravidla i pro ty obalové materiály, i pro to, jak to má být zabalené při přepravě a tak dál, aby to například třeba splňovalo záruku a tady ty věci, takže nebo nějakou kvalitu, barevnou stálost a tak. Takže je to běh na dlouhou trať. No. Není to jenom o nás. Hej, zaujímavé, jasné. A tuto sa pýta Tomáš, môže Míra žiť s nejakou recenzí na nové Hajtka Moixel? Mám na YouTube, už mám dvě recenze. První je představování novinek pro tento rok, druhá tam mám unboxing Hajdu Kamo, je to teda ta menší verze, ale liší se jenom ve velikosti, takže na to se doporučuju podívat, ale já tady vyzdvihnu ty největší plusy
A tam je to hlavně o tom, že tady ty Hyatt Camo Pro mají 4 moskytérový okna po všech velkých panelech, takže nejenom vzadu za lehátkem, ale i na boku. Je to přes celou tu plochu toho okna, takže to není jenom malý obdélníkový okýnko. A další věc je parozábrana na stropě, takže se tam nesráží vlhkost nebo nekape to na člověka. Dá se tam vařit tím pádem, takže v létě se tam dá krásně větrat, v zimě se tam dá vařit a neprší na člověka jeho vlastní vlhkost. A do toho je tam spousta vychytávek, jak, ať už prodloužený kšilt nebo lepší právě ten blok titanový na rozložení, tak třeba takový postranní kapsičky a spousty různých takových vychytávek, co člověk fakt ocení. Mňa ešte napadla jedna taká otázka k tomu, keď si vravel vlastne, že to akciové rozloženie značky Nash, vieš povedať aj čísla, alebo môžeš povedať aj čísla, že či si napríklad Kevin necháva nejakú väčšinu, alebo tak, alebo to je taká interná vaša záležitosť? Nedokážu úplne říct. Nedokážu říct. Mne samotnému to nikto nikdy neřekl. Snažil som sa to i nejak dohledat, ale nepovedlo sa mi to. Nějakou podílovou část. Já jsem viděl jména těch podílníků, to jsem dohledal, nebo to je známý ve firmě, ale co se přesného podílu v procentech týče, to nedokážu říct. Ono je dost možný, že se to i mění, že? Hej, jasné. Toto sa pýta Martin Kavický. Mira pozná úsek soutoku Moravy a Die? Keď áno, aký má na to názor? Som tam pozvaný na lov. Či by si mu vedel povedať, či to poznáš? Poznám to, byl jsem se tam podívat, znám to, jak poslední úsek Moravy, tak poslední úsek Die. Je to tam hodně zajímavý, ale sám nedokážu říct, kde bych chytal, protože tam je velký rozdíl v těch vodách s tím, že ten konec Die není regulovaný, je to taková klikatá řeka, takže tam najdeš jak tišiny, tak právě výmletý koryta někde v zatáčkách a tak, takže je to určitě takový rozmanitější, kdežto ta Morava je rovná, regulovaná. Z Moravy mi přijde, že teče špinavější voda. Tady je čistější. V Morava má míň stabilní průtok, protože se to odvíjí od dešťů, kdežto Die regulují právě Pálavské jezera. Takže tam se stane, že týden prší a když oni napouští, tak do průtoku se to nepromítne, takže tady by mají stejné podmínky, to jim třeba může vyhovovat. Ale na druhou stranu si potom kluci řeknou, že odpustí a a zničil nic, co se tam strojnásobí průtok během hodiny, což na Moravě se zase nikdy nestane, ale sám nedokážu říct, kde bych tam nahodil, to je, myslím, že tam by člověk potřeboval celý rok strávit, no. Nedokážu říct, na jakou tu řeku bych se vypravil, nebo jestli bych chytal až za soutokem právě na tom velkým toku, nevím. Ale určitě je to zajímavý a určitě tam jsou ryby. O tom nepochybuju. Jasné, toto opäť otázka od Gunners. Prozradí Míra, jak, kolik a čím krmí a chytá na jednodenních, dvoudenních výpravách? Jaký návazec by použil na laby a jaké bojily s díky? Možno, že tak globálne povedať, že keď ideš na nejakú možno rýchlejšiu párhodinovú, možno jednohodinovú výpravu, že ako používaš stratégiu? Ja úplne na rychlejší výpravy se snažím nechodit, spíš když už tak, abych se na tom místě otočil aspoň 2 noci nebo 2 dny za sebou a určitě předkrmuju. Ono fakt záleží, jestli je to řeka nebo stoják, ale když se bavíme o laby, tak tam taky mám pár míst, kam jezdívám na noc a většinou je to tak, že tam dojedu a vyhážu tam třeba 0,5 kg koulí na ty 2 pruty. Hej. A když se tam další den mám vrátit večer, tak si tam tu samou dávku vykrmím i ráno. S tím, že to dělám třeba tak, že večer si tam hodím buď čerstvý nebo předmáčený, když mám, a ráno jsem schopný tam nakobrovat 24 vysušený na kameň, aby tam vydrželi až do večera. Jasné. Tuto Sasa Carp Fishing. Čau, mám otázku na míru, jakou chytil největší rybu na Výškově na Kačáku? Ve Výškově na Kačáku to je ten revír, kde jsem začínal a tam se nám na Bojilis povedl největší kapr 78 cm. Wow. Takže tak, měl tak úžasných 7-8 kilo a pustili jsme ho. Takže to byla největší ryba tam. Švec, jak se máš, Míro? Jak se máme? Posledná otázka. Já myslím, že dobře. Dobře, to je tak. Už jenom aby přestalo mrznout. Hej, máte aj u vás mínusy, čo tiež? Teraz to je taká pointa, no.
No, my jsme dneska vyrazili na běžky a vyjeli jsme tady na vrchovinu. Tam bylo minus 11 stupňů, 19 metrů za sekundu vítr. Přítelkyně jsem ale nedostal z auta. A body jsou teda zamrzlý. Labe začíná zamrzat, to dokonce nevím, jestli Labe dnes v noci nezamrzla, protože včera jsem viděl, že už tam jezdí ledový kry a kraje už jsou zamrzlý. A díval jsem se, že Morava měla dneska v noci na měřidlech, kde je i teploměr, tak voda v Moravě měla nějaký minus 0,2 stupně. Takže tam už se to taky blíží tomu, aby to začalo zamrzat. A to tady pár let nebylo teda. Takže to vypadá, že letos bude zima dlouhá. Tuto sa ešte pýta Karpi Magi, rieka Morava bude letos rozkopaná, ne? Neviem, vieš o tom niečo? Neviem. Neviem o tom nic. Možná naráží třeba na projekt našeho prezidenta Dunaj Odra Labe, ale nevím o tom nic, že by sa niekde mělo něco kopat. Jasné. Dobre, Miro, ja ti veľmi pekne ďakujem za čas. Za to, že si prijal pozvanie. Takisto ďakujem aj divákom, ktorí to sledovali, ktorí sa zapájali otázkami. A tí, čo to nestihli alebo to nevideli celé, tak zajtra 17.30 premiéra na YouTube na Ultimate Carp TV a takisto Spotify, Anchor, Apple Podcast, Google Podcast a podobne. Super. Ja ešte poďakujem všem, kto sa dívali. Jestli sme niekomu nezodpovedeli otázku, neváhejte mi napsat na Instagram a ja sa s váma spojím. Díky moc, díky za pozvání, díky za sledování, za otázky a těším se na příště. Super, ďakujem ti veľmi pekne, Miro, a prajem ti ještě pekný večer. Taky, měj se, díky. Ahoj. Čau.